Klubovka. Klubovka. Jediná klubová hitparáda. Klubová hitparáda. Zdravím, čau, ahoj, tady je speciální klubovka interview, tentokrát se speciálním hostem. Budeme se tady bavit nikoli o muzice, ale hlavně taky o pivu a o umu, který se pojí mimochodem k českému človíčku. Je tady Tomáš Vojtěch, chci se říct z kapely, ale ze společnosti PV Trej. Tome, ahoj. Ahoj, Tome. My jsme kamarádi dobrý známí, delší dobu se známe a já vím, že už delší dobu děláš pro lidi, aby se v jejich domovech žilo lépe, aby bylo teplo, aby neměli vysoké náklady na vytápění. Mimochodem PV Trade je společnost, která se mimochodem taky vlastně vytápěním zabývá. Než se dostaneme k pivu, pojďme jenom trošku nastínit, co vlastně PV Trade dělá a jakým způsobem lidem pomáhá, aby se u nich doma objevovalo čím dál tím větší teplo v době, kdy ty náklady na teplo vůbec nejsou jednoduchý a nejsou nízký. Tak máme těch aktivit víc a pravda je, že vlastně hlavní aktivitou jsou sálové panely, ty se vlastně toho tepla týkají a pak jsou tam dodávky piva. Tak, to pivo je až ve druhé části, respektive jako produkt číslo dvě. Nejdřív se doma zabydlet, zatopit a pak si dát v klidu pivo, případně kafe nebo všechno dohromady, ideálně chotěboř. Jenom pojď nastínit vlastně, jakou zásadní úsporu může PV Trade se svými produkty, mimochodem s dvěma privátními značkami, vlastně docílit, anebo takzvaně garantovat. To znamená, kolik člověk ušetří, když si vezme panel, vymění ho místo obrazu někde doma v obýváku a takzvaně ho do elektriky zapojí, kolik toho ušetří, protože nějaká úspora tam určitě je. Takhle, jedná se o úsporné vytápění. Principiálně se vlastně panely umístí buď na stěny nebo na strop a vlastně úspora třeba oproti přímotopu je takových 30-40%. Dá si to člověk do baráku takovej ten, který nemá vůbec žádný vytápění. A propo, je to to hlavní, ta hlavní vytápěcí složka, nebo člověk k tomu musí mít ještě plynový vytápění nebo elektrický vytápění nějaký podporovaný, anebo stačí jenom ten panel nebo panely? Tak jsou dvě možnosti, většinou se to instaluje jako hlavní vytápění, to znamená, že my podle vlastně kubíků v místnosti nebo podle velikosti místností, podle vlastně izolací, podle toho vlastně z čeho ten dům je postavený, tak my navrhneme potřebný výkon pro danou místnost a pak ty panely nainstalujeme. Jak jsem říkal, většinou se to používá jako hlavní topení, ale je možnost to použít také jako doplňkové vytápění. Hodně se to používá prostě ke kamnům, jo, že si člověk zatopí v krbu a ráno prostě, když oheň vyhasne, tak vlastně to dotopí panel. Dá se tak nějak ve stručnosti říct, kde lidi najdou nějaký krátký info o tom, kolik je vůbec bude stát pořízení takového panelu na vytápění, respektive toho sálavého panelu, který si můžou třeba dát místo obrazu někde v obýváku nebo v chodbě nebo někde v předsíni? Tak ideální je kontaktovat buď to nás mailem nebo na internetu a vlastně my jim počítáme přesně náklady na vytápění a kolik je to bude stát a kolik spoří oproti stávajícímu systému. My se za chvilku vrátíme sem na to samé místo, protože ve vysílání a hlavně pro naše diváky budeme mít dobrou zprávu. Budeme tady mít totiž rozvoz piva. Pivo domů značky Chotěboř. Buďte s náma, za chvilku jsme zpátky. Jsme tady zpátky s klubovkou interview, je tady Tomáš Vojtěch ze společnosti PV Trade, budeme se teď bavit o pivu, zejména o pivu Chotěboř. To pivo si můžete dát buď to v hospodě, nebo s kámošem někde v pergole, anebo si ho taky můžete nechat dovíst až vlastně skoro na váš práh a to zajistí mimochodem taky Tomáš Vojtěch, který z pivovaru Chotěboř přijede přímo k vám a s vychlazeným pivem zazvoní a pivo vám přímo doveze. Co ale musí předcházet, to znamená, kde se pivo dá objednat, případně jakým způsobem vy vlastně fungujete? Na zavolání, přes web, webový formuláře, anebo se prostě jenom dá objednat takzvaně na blind to vaše pivo, Tome?
Určitě je víc možností. Ideální je, když třeba si zavoláš, já přijedu, nebo někdo od nás přijede a pivo tě doveze, ale máme vlastní pivní web. Je to vlastně projekt pivní servis, kdy se chceme zaměřit především na to, aby jsme to pivo dovezli zákazníkovi domů, ať už se jedná o vlastně nějaké menší množství, nebo když chce třeba slavit narozeniny, nebo nějakou, když se jedná o nějakou větší oslavu, tak vlastně to pivo dovezeme. Hodně Boř je tradiční českou značkou piva. Jenom pojď vystrčit lidem informaci o tom, kde všude to vaše auto s tím pivním servisem jezdí. To znamená, je k dispozici úplně všude po republice, nebo se jenom specializujete na určitý region, vy s PV Tradem, Tome? My se zatím specializujeme na Prahu a Středočeský kraj, takže pokud někdo zavolá z této oblasti, tak rádi dorazíme. Moc díky za to, že jsi přišel sem za náma do klubovky Interview. Ať se daří a ať nejenom v létě, ale i v zimě pivo teče proudem. Měj se krásně, ahoj. Díky a také se měj krásně. Zase někdy tady v klubovce Interview, třeba na téma pivo anebo skvělá muzika. Mějte se krásně, ahoj.